Dobrý den, první otázka pro hosta dnešního rozhovoru Ecofinu, ekonoma, hlavního ekonoma společnosti Next Finance, pana Vladimíra Pikoru. Domníváte se, že je odhad, že za 14 dnů mohou padnout další výrobní řetězce reálným? Dobrý den, já si myslím, že ta situace není velmi nepříjemná, ale že by během 14 dnů už muselo něco padat, to si myslím, že ještě ne. Myslím si, že čas ještě v ekonomice máme. Myslím si, že ten proces nebude tak rychlý. Navíc vlády celého světa se snaží nějakým způsobem pomáhat. Takže já si myslím, že nás čeká složitý období, kdy ekonomika bude klesat, nicméně ne ve smyslu, že během 14 dnů by už u nás v České republice dramaticky rostla nezaměstnanost. Já si myslím, že to bude delší proces, to bude řada měsíců, že třeba v létě si umím představit, že ta nezaměstnanost vyskočí a celkem výrazně, ale nebude to tak rychlý, abychom se mohli bavit dneska o dvou týdnech. Jaký je váš odhad poklesu HDP, dejme tomu v řádu měsíců? Vůbec si netroufám říct, protože v tuto chvíli my nevíme ani, kdy budou naši děti do školy. My nevíme, jak dlouho budou zavřené hranice. Pokud tohleto nevíme, tak si myslím, že vůbec nemůžeme nic predikovat. Ten interval, o kterém se potom budeme bavit, který je možný, je velmi, velmi široký. Můžeme si představit, že to bude minus 10, nějak jako minus 15%. Takže je to velmi široký interval a bude záležet hlavně na tom, jak rychle se rozběhnou automobilky. My dneska víme o tom, že Volkswagen původně tvrdil, že automobilky budou zavřené 2 týdny, teď se mluví spíš o 3, umím si představit, že nakonec to bude týdnou klidně 5 a to samozřejmě zásadně ovlivní to, jakým způsobem bude Česká republika vyrábět. Pokud se zde nebude 5 týdnů vyrábět, co se týče automobilová výroba, tak v tu chvíli samozřejmě ten HDP bude klesat daleko více, než se dneska očekává. Takže já si myslím, že ten propad bude dost značný. Ukazuje se slabost naší ekonomiky v tom smyslu, že je zaměřena především na export a postavena právě na automobilovém průmyslu? To jsme viděli dlouhodobě, že je to problém. Myslím, že všechny vlády to tam věděli a nikdo to nechce řešit. Tady vzniklo velmi příznivé podhoubí pro automobilový průmysl, kdy jakmile zde bylo několik automobilek, tak pro ně zde vznikly subdodavatelé, jedni, kteří dělali cirka, druzí, kteří dělali pneumatiky, třetí, kteří dělali brzdy. A bylo to velmi dobrý, tady zakládat podobné firmy, navíc byla velmi levná pracovní síla. Nicméně v posledních letech vidíme ohromný tlak na nárůst mest a ve chvíli, kdy je takhle velký tlak na nárůst mest, tak si myslím, že podobně dobře jako my může dělat auta kdo a tím pádem si myslím, že vlastně nás to donutilo k tomu, abychom naši ekonomiku trošičku změnili a auta už nebyly tím hlavním, co zde budeme vyrábět. Myslím si, že budeme dotlačeni k tomu víc přejít k něčemu, čemu se říká čtvrtá průmyslová revoluce, znamená více využívání umělé inteligence, internetu a více přecházet na služby než na průmysl. Domníváte se, že to živelně jaksi zvládne trh podnikatele sami, anebo bude třeba k tomu nějakých politických, řekněme, pobídek? Myslím si, že trh by to sám zvládl, ale politici se do toho budou montovat, protože to bude velmi populární. Všichni budou chtít vypadat, jako že díky nim ta ekonomika funguje, že právě oni nás zachraňují, budou nám tvrdit, že jsme ve válečném stavu a že musíme proto dělat nenormální opatření. Takže si myslím, že vlády celého světa budou do toho zasahovat. A já si vůbec nejsem jistý, ale že z většího nadhledu to je dobré. Já si myslím, že to je podobné, jako když je člověk nemocný a místo toho, aby se vyležel, tak do sebe nacpe nějaké prášky, nějakou chemii a díky tomu je schopen dřív jít do práce. Nicméně to neznamená, že by to pro ten organismus bylo správné. Myslím si, že podobné to je s tou ekonomikou, že díky těm politickým zásahům se na první pohled bude zdát, že to je lepší. Nicméně všechny ty nerovnováhy, které se zde v posledních 10 letech kupily, zde zůstanou a budou muset být vyřešeny v budoucnu. Ale vždycky to bude nepříjemné a vždycky to bude odkládat, takže já si vůbec nejsem myslí, že to je dobře. Které nerovnováhy byste uvedl, o kterých jste se teď zmiňoval?
Tak myslím třeba to, co se děje na trhu s nemovitostmi. Když se podíváme na to, co se děje na trhu s byty, tak slyším, že už zaznívají názory, že by mělo být nějaké regulaci, aby ceny nemovitostí se zafixovaly tam, kde jsou. Jiní se říkají, že je potřeba zafixovat nájemné. Mluví se třeba o tom, že by se mělo přestat obchodovat na burzách a díky tomu ten pád, který vidíme u akcí, bude zastaven. Podobně to nic neřeší, to je jenom to, že se ten indikátor, že se něco v ekonomice děje, my ho zamažeme, my nedovolíme, aby se projevoval, a to, že najednou třeba zmrazíme nájemné, nebude k ničemu jinému, než to, že se prostě nové byty stavět nebudou. A nevyřeší to tím, že najednou bude těch bytů víc, a díky tomu se to nájemné dostane na nějaké rozumné hodnoty. A tohle to jsme viděli už před tou koronakrizí v Německu a nyní se řada lidí tím Německem inspirovala a chtějí něco podobného zavádět i ve zbytku Evropy. To je prostě podle mě špatně. Jaký je váš názor na vyjádření předsedy odborových svazů Josefa Středuly, který řekl, že ten, kdo bude apelovat na jaksi rozpočtovou odpovědnost, že žije v jiném století? Odpovědní lidé, kteří takhle k tomu přistupují. Přistupují k tomu tak, že nám začali tvrdit, že zde máme válku a proto podle toho si musíme chovat. Že ve válce tam jsou tisíce miliony mrtvých, u nás tady víme o 4 lidech a díky tomu má padnout veškerá omezení výčerů. Někdo si myslí, že dluh do budoucna nebude nutné řešit, že dluh může růst do nekonečna. To je naprosto naivní, ten dluh si nás najde, bude třeba ho jednou vyřešit a skončí to stejně nepříznivě, jako to skončilo v Řecku. Prostě ten dluh bychom se měli za všech okolností snažit držet na nízkých hodnotách. Doběhlo nás to, že v těch, řekněme, hojných letech jsme nezvládli snížit schodek rozpočtu, nezvládli jsme nějakým způsobem mít rezervy a naopak díky některým populistickým opatřením od, řekněme, nulových cen za jízdné a podobně jsme to, co jsme mohli našetřit v rámci státu, tak nějak nechali rozplynout. Určitě, na druhou stranu mohou to být horší, protože jiné země jsou na tom daleko v horším stavu. Právě to, ale dneska mnozí levicoví ekonomové chtějí zneužít a říkají, my máme relativně nízké zadlužení, pojďme a zadlužme se více. Já bych chtěl jenom připomenout, že to není tak dávno, co se mluvilo o tom, že jakási hranice toho rozumného zadlužení je 60% HDP. Pak se začalo mluvit o tom, že to je 100% a podobně. Postupně se to neustále posouvá a my opravdu máme v současnosti nízký dluh a to je přesto, že tady byla celá řada podle mě oprávněně kritizovaných opatření, které zbytečně neposlali ten dluh ještě do nižších hodnot. Ale to, že máme nízký dluh, rozhodně není argumentem k tomu, abychom ho přestali rychle sledovat a rychle se předlužili. Ten dluh bude vždycky problémem a my si musíme uvědomit, že ta dluhová služba tady zůstane a v těch příštích letech si vždycky budeme moci říkat, kdybychom se tehdy nezadlužili, tak bychom teď ušetřili do tu dluhovou službu tolik a tolik miliard a ty mohli jít třeba na školství, zdravotnictví a podobně. Takže to tady zůstane a budeme to každý rok si připomínat a já si myslím, že pokud ta opatření nejsou nezbytně nutná, tak prostě bychom je dělat neměli a měli bychom se snažit šetřit. Co byste řekl vy z pohledu ekonoma, že teď je třeba nezbytně nutné dělat v oblasti ekonomiky? Jaký je váš pohled na různá opatření vlády a legislativní změny? Tak my jsme to zatím neviděli až tak moc. Já myslím, že jsme viděli takové věci, které jsou v zásadě jasné a logické ve smyslu, že se odkládá EET a podobně, protože prostě je situace taková, že pro ty podnikatelé je nemyslitelné, aby v současné době schánili nějakou kasu na EET, když prostě ten jejich podnik nefunguje. Takže myslím, že to zatím jsme neviděli nic zásadního, tady nebyla žádná zásadní reforma. Vidíme akorát, že tady tu a tam je nějaký příslip, slyšíme, že se bilion, nějakou bilionem
což je šíleně vysoká částka, vláda pokusí pomoci, ale vlastně nevíme, co je tu chvíli nic konkrétního, protože tam je nějakých 9 miliard, který má to už jako záruky, a možná se ani nevyužijou. Prostě přesně nevíme. Já osobně bych ale spíš než nějaké speciální programy, antivir a podobně, to viděl tak, že bychom se měli zaměřit na snížení daní. To znamená úplně klasická politika podpory podnikání, že prostě najednou bude to podnikání snaží díky nižší daní. Toto já v současnosti neslyším, místo toho slyším, že si lidé budou moci říct na tamhle tom úřadu o nějakou podporu a tamhle někde o nějakou podporu. A zároveň víme, že už nějaké ty podpory, které byly uvolněny, v tuto chvíli jsou rozebrány, což vnímám tak, že prostě ti velcí, kteří na to mají svoje lidi, už si zažádali, protože věděli, kde. A ti malí drobní podnikatelé v dvou, třech lidech, tak najednou nevědí a všichni se rozkoukali, tak ta podpora je rozebraná. A myslím si, že teda ti, kteří by určitě přežili i bez podpory, tu podporu dostanou a ti, kteří nejspíš padnou, tu podporu nedostanou. Takže to je podle mě jako systémově špatně, aby někdo si někde žádal. Podle mě opravdu rozumný řešení je snižování daní. To je ale něco, co já v současnosti neslyším. To je klasická, to, co já nabízím, je klasický pravicový pohled na řešení, že toho vidím klasický levicový pohled, když spočívá to natáhněte ruku, my vám dáme a neptejte se kde, protože ty peníze vždycky někde seženeme. To podle mě není prostě to správné řešení. Děkuji vám. Dnešní rozhovor Ekofinu telefonicky byl s hlavním ekonomem společnosti Nexté Finance, panem Vladimírem Pikorou. Držme se, mějte se hezky a těším se s vámi naslyšenou a také doufám i nashledanou. Díky, mějte se hezky. Nashledanou.